Ironmany a Ironmanky, když jsem Irontron, mějte rádi Ironmany. A chci vám vlastně teďka ukázat, z čeho se vlastně skládá moje maska. Ano, teďka na sobě nemám masku, mám ji tady. A je to vlastně taková maska, tady máte to. Stala se vlastně z této Ironmanovské masky a z těchto brejlí. No jsou vlastně jsou. A nevím. A je to vlastně o tom, že si nasadíte brejle. Nasadím si brejle. A pak vlastně na to, protože jinak byste mi takhle viděli oči, takže si tam dávám brýle a teď už jenom nasadím masku. A čau. Dívejte se. No prostě nevidíte mi oči. Nevidíte mi oči. Je to prostě o tom, že vy nevidíte oči, no. Takže čau.